Dobrý den, ahoj. Já vás vítám u nového videa a v tomto videu se budu věnovat osobním zkušenostem, které mám se sestavou 8 kusů brokátu. Protože pro někoho to může být nějaká nic neříkající zvláštní sestava, jak už jsem říkal, se zvláštním názvem. Pro někoho může to být taková příliš obyčejná sestava, 8 kusů brokátu, jo? To je něco takového základního, to se tak nějak jako cvičí, hodně lidí to zná, je to hodně profláklý, hodně známý. A mockrát už o tom, možná xkrát jste o tom něco slyšeli, možná dokonce jste i to zkoušeli někdy chvilku cvičit, nebo jste si to zacvičili. Věřte mi, ale že je to něco mnohem hlubšího, mnohem účinnějšího, než si myslíte. Já budu mluvit z pozice člověka, který tuto sestavu zná, cvičí a opakovaně se k ní vrací už víc než 32 let. To je už poměrně dlouhá doba. A také budu o ní mluvit z pozice učitele, který tuto sestavu už učí zhruba 25 let. Můžu si proto dovolit tvrdit mnoho věcí, protože jsem s ní už mnoho věcí zažil. A to jak u sebe, tak i u jiných. A to, o čem budu mluvit, tak jsou opravdu moje zkušenosti, moje osobní zkušenosti nebo zkušenosti mých studentů. Není to něco, co jsem si načetl v knížkách nebo něco, co vygenerovala umělá inteligence. Věřte mi, opravdová osobní a také tělesná zkušenost je daleko hlubší a opravdovější než jenom informace. A to je velmi důležité v dnešním umělou inteligenci poblázněném světě opravdu zdůrazňovat, protože umělá inteligence vám nemůže dát opravdové poznání ani zkušenost. Může vám dát jenom informace a i mezi těmi musíte umět vybírat, protože ne všechny jsou přesné. Ale to by bylo na úplně jiné video. Takže to, co jsem chtěl zdůraznit, je to, že jde o mnohaletou opravdovou a zažitou zkušenost. A v tomto videu budu mluvit převážně o své osobní zkušenosti. Takže poprvé, když jsem se sestavou 8 kusů brokátu setkal, tak to mi bylo zhruba 12 nebo 13 let a bylo to, když jsem se učil bojové umění Wing Chun. Tam jsme poprvé to cvičili právě jako nějakou rozcvičku, tehdy mi to zase tolik neříkalo, chtěl jsem umět bojovat, chtěl jsem se umět bránit, takže toto bylo takové okrajové. A potom zhruba, když mi bylo 15 let, tak jsem se rozhodl, že se k té sestavě vrátím a že vyzkouším, co vlastně dělá. Takže jsem si ji zopakoval jeden den a druhý den už jsem zacvičil plný počet opakování, co bylo 24 opakování z každého cvičení. A hned ten den večer jsem dostal horečky. Jsem dostal horečky asi 40 stupňů. A věděl jsem, z čeho to je. Věděl jsem, že je to z toho cvičení. Teď jako když o tom mluvím, tak si možná řeknete, no dobře, tak ale já nechci 40 stupňové horečky. Já také po vás nechci, abyste jeden den se naučili 8 kusů brokátu a další den jako já, blázen, kterému bylo zhruba 15 let, tak jsem se pustil hned do plné dávky, hned do plného počtu opakování. Je potřeba navyšovat postupně, aby to postupně dělalo, aby to postupně mohlo dělat věci. Co tím chci říct, proč o tom mluvím? Protože tehdy poprvé jsem si uvědomil, že to není jenom takové nějaké hýbání se. Já jsem byl zvyklý dělat kliky, dřepy, chodit hodně cvičit fyzicky, takže jsem měl hodně dobrou fyzickou kondici a toto trošku toho cvičení nemohlo způsobit, kdyby to bylo jenom obyčejné fyzické cvičení, to, že bych se dostal prostě do nějaké horečky. Byla to reakce na to, protože protože opravdu pracuje s energií a moje tělo nebylo přizpůsobené na takový velký nápor energie, která tam prostě přišla. Nebyly dostatečně zprůchodněné dráhy, nebyly dostatečně protažené svaly a uvolněné orgány na hluboké úrovni. Takže tím chci říct, touhle malou epizodkou hned další den už mi zase víceméně nic nebylo. A potom, když jsem začal cvičit postupně, tak už to mělo dobré benefity, už to mělo dobré přínosy, už to nebylo jako, že mě to zase takhle rozebralo. Ale tím chci ukázat, že to opravdu není jenom nějaké obyčejné fyzické cvičení, které jako když si zacvičíte fyzicky, ale dělá to opravdu věci a je to opravdu mocná sestava. Já nebudu mluvit o všech zkušenostech, které jsem měl, všech zážitcích, všech prostě zlepšeních, které jsem měl z 8 kusů brokátu. Vyberu jenom několik, které způsobily hodně velkou změnu nebo mě ukázali, jak mocná je tato sestava. Takže další takový zážitek jsem měl, když mi bylo 22 let, v roce 2000 jsem nastoupil na polikliniku, na rehabilitační oddělení, kde jsem pracoval a kde jsem dělal hodně masáže. A jak jsem dělal masáže, tak mě začaly bolet hodně klouby na rukou. Jo, opravdu tyhle malinkaté kloubky tady, tak mě hodně bolely.
Jo, i když jsem ohýbal ty ruce, tak byly takové stuhlé, nešlo to moc dobře ohýbat. I vlastně na dotek, když jsem to takhle mačkal, to byla moje jako taková kontrola, tak mě hodně bolely ty klouby. A vyzkoušel jsem spoustu věcí, protože jsem pracoval na rehabilitaci, takže jsem si dával parafin, chodil jsem na nějaký diadynamik, zkoušeli na to různé věci, ale nic z toho vlastně nefungovalo. Moc se to nelepšilo. Ty ruce byly přetěžované neustále a vlastně se to nelepšilo, takže ono to bylo celkově takové jako dost nepříjemné. Potom po nějakém čase, protože to trvalo poměrně dlouhou dobu, když jsem s tím zápasil různým způsobem, tak jsem byl na kurzu reflexní terapie, kde jsme vlastně první den jenom žmoulali prsty na nohou. Jo? Takovým různým způsobem jsme jako pracovali na prstech na nohou a já večer jsem si uvědomil, že aha, mě to vlastně nebolí, protože tam je ta podobnost, prsty na nohou ovlivňují také prsty na rukou, takže jsem si říkal, super, tak je to vyřešeno. No jenom, že vyřešeno to nebylo, ono za chvilku se to zase vrátilo. A potom jsem se zase vrátil po nějakém čase k cvičení 8 kusů brokátu a jakmile jsem se dostal na plný počet opakování, tak se začala se dít taková zvláštní věc, že prostě ty klouby mě začaly bolet víc. Jenomže já jsem vnitřně opravdu cítil, že se tam děje něco a že se tam děje něco dobrého, i přesto, že ty klouby bolí víc. Takže oni boleli víc jeden den, druhý den ještě víc, třetí den ještě víc, jako kdyby tam něco na to opravdu tlačilo, jako kdyby do těch kloubů něco opravdu tlačilo, jako když máte ucpanou trubku a najednou tam pustíte mnohem víc vody a na tu nečistotu, která tam je, ona není ucpaná úplně, tak tam něco tlačí. Tak tohle mě se tam dělo a po 3 dnech najednou to jako kdyby profouklo, jo? Jako kdyby vlastně ta ucpaná místa to profouklo a moje klouby byly zase živé, pohyblivé, nebolelo to vůbec, ani když jsem mačkal, ani když jsem tlačil, ani když jsem dával do toho velkou sílu, takže jsem byl z toho opravdu nadšený a věděl jsem, že je to výsledkem 8 kusů brokátu, protože vždycky po té sestavě to rozbolelo ještě víc, pak ta bolestivost jako zůstávala přes den, ale po tom cvičení byla vždycky intenzivnější, jak jsem říkal, po těch 3 dnech to odznělo. No a pak se stala taková věc, já jsem tehdy už studoval čínskou medicínu, takže jsem byl v Praze, tehdy jsem ještě bydlel na Slovensku, přijel jsem do Prahy a bydlel jsem u kamarádky, protože to byla 9 dní dlouhá letní škola, tak mě ubytovala, tam jsem bydlel a první dny jsem tam cvičil ráno vlastně těch 8 kusů brokátu. Jenomže proto, abych to stíhal zacvičit, tak jsem musel vstávat v 5 ráno. A pak ve škole jsem byl trošku takovej, že jsem ji usínal, tak jsem si říkal, dobře, tak teď se na to vykašlu, asi po 1-2 dnech, se na to vykašlu a budu cvičit znovu, až když se vrátím domů. Jenomže stalo se to, že mě ty klouby hned další den začaly pobolívat znovu a další den ještě trošičku víc, protože ono to sice profouklo, jo, ta čchy to zprůchodnila, krev se zprůchodnila, všechno se do jisté míry zprůchodnilo, ale ještě to nebylo vyčištěné. Tam bylo těch stagnací, těch překážek, té blokády tam bylo víc. A těch pár dnů, co jsem cvičil, protože vlastně mně se stalo to, že se to uvolnilo jenom pár dní před tou letní školou, tak to nestačilo rozhodně. Takže já jsem si říkal, dobře, tak jsem tady ve škole, budu muset stávat v 5 ráno, ale chci to vyřešit, protože mě to trápilo už víc než rok vlastně a opravdu to nebylo příjemné, to nebylo jenom, že tak trošku, to bylo jako opravdu nepříjemné a opravdu jsem už zkoušel různé věci. Takže tím pádem jsem začal cvičit znovu, sice jsem vstával v 5 ráno, ale cvičil jsem znovu a ještě během té letní školy se hned začalo dít znovu to samé, že jeden den to bolelo víc, ale tím jako kdyby takovým způsobem, jak jsem říkal, že vím, že se tam něco děje, vím, že je to dobře, druhý den ještě víc, třetí den ještě víc, narůstal tam ten tlak a 4. den zase to jako kdyby profouklo a bylo dobře. A já jsem potom nepřestal cvičit nějakou dobu, nejenom pár dní, ale cvičil jsem opravdu dlouhodobě a potom už to bylo dobrý. Už se to nevrátilo. Už to bylo v pořádku, protože už se to dočistilo. Takže to neznamená, že hned první zlepšení, když se uleví, tak je to vyřešeno, ale je potřeba na tom pracovat trošičku delší dobu. Takže to bylo další takové hodně přesvědčivé poznání pro mě, že 8 kusů brokátu dokáže věci, protože, jak jsem říkal, já jsem zkoušel mnohé věci a mastil jsem to, mazal jsem to různými oleji, různými mastmi, i západními, i prostě, co jsem si namíchal a podobně. Nefungovalo to úplně dobře. 8 kusů brokátu dokázalo vyléčit mé klouby a i když jsem pak masíroval dál, i když jsem pak dál tlačil, používal ty ruce, tak ty ruce byly zaprvé mnohem silnější než předtím a už mě nebolely. Takže to byla další skvělá věc.
A s tím se pojí další můj zážitek. Jak jsem říkal, že i když jsem masíroval, když jsem sahal na lidi, že jsem měl mnohem víc síly v těch prstech, ale celkově nejenom v prstech, kompletně v celém těle, ve svalech, v celém těle, tak s tím se pojí i další věc. Toto cvičení dokáže přinést a obnovit ohromnou sílu. Já jsem si to zkoušel právě v té době, když jsem pracoval na ty poliklinice, tak jsem i vedl takovou malou skupinku kamarádů, když jsem je učil sebeobranu, protože jsem dělal předtím Wing Chun, Aikido, takže chtěli něco se naučit, takže jsme cvičili a občas jsme boxovali takové, co jsou ty boxerské lapy, prostě co se takhle chytne a do toho se pak jako třeba boxuje. A já jsem si vyzkoušel jsem si to několikrát, že když jsem předtím, kamarád mi to držel a takovej statný, ještě větší, silnější než já, tak když mi držel tu lapu boxerskou, tak já, když jsem si předtím zacvičil jenom 15 minut 8 kusů brokátu, jenom opravdu krátké cvičení, tak ta moje síla byla taková a já jsem cítil, že je prostě toho úderu, že když stačilo, že jsem 2x, 3x bouchnul a jemu to prostě ruku prostě odstřelilo až někam dozadu a pak říkal, dobře, stačí pro teď, protože mi urveš rameno. No. Když jsem se předtím snažil, když jsem necvičil předtím 8 kusů brokátu třeba a snažil jsem se udělat nějaké ty údery, tak jo, tak to normálně ustál. Byly to pecky, ale ustál to. Ale potom, co jsem zacvičil 8 kusů brokátu, tak se vše změnilo. Já jsem věděl, že mám mnohem víc síly, mnohem víc fyzické síly, mnohem víc energie a ty údery se třeba nedaly porovnat. A i potom, když jsem učil 8 kusů brokátu právě mé studenty, tak mám mnoho zpětné vazby i od mužů, i od žen, jak fyzicky výrazně zesílili, tak měli mnohem víc energie, ale i fyzicky mnohem víc zesílili. I ti, co byli třeba slabí a unavenější, tak získali mnohem víc energie, takže měli pocit, jako kdyby omládli o x let, nebo dokonce získali sílu, kterou nikdy předtím ani neměli. A poslední věc, o kterou se podělím v tomto videu, další, tu jednu velmi zásadní, se nechám do příštího videa, tak poslední věc, o kterou se podělím, je, jak se mi povedlo za měsíc a půl zhubnout 9 kg s touto sestavou. Takže opravdu je to tak, protože se mě na to ptáte, proto o tom budu mluvit, ale chci zdůraznit jednu věc. Nechci to teď tady nabízet jako sestavu na hubnutí. Znám lidi, kteří cvičili a nezhubli, možná necvičili dostatečně dlouho nebo dostatečný počet opakování, ale zlepšilo se jim spoustu jiných věcí. Třeba přišli o bolesti zad, měli mnohem víc energie, zlepšilo se jim trávení nebo jiné zdravotní problémy. Takže nechci to prezentovat jako v první řadě sestavu na hubnutí, nechci to takhle redukovat, má mnohem širší použití, ale ptáte se mě na to, takže na to odpovím. Ano, za měsíc a půl jsem zhubnul tehdy 9 kg, když jsem se dostal na plný počet opakování, tak za měsíc a půl bez toho, abych přidal jiný pohyb, abych změnil stravu, abych dělal něco jinak, tak opravdu 9 kg šlo velmi rychle dolů. Já jsem se cítil zároveň mnohem líp než předtím. Nebylo to nějaké, že bych byl vyhladovělej nebo že by to bylo jako příliš rychle. Bylo to jenom tím, že se opravdu posílila slezina, zprůchodnily se dráhy, rozhýbala se ta vlhkost a tchan, hlen, vy, co mě sledujete, víte, o čem mluvím, vevnitř. Mohlo se to zprůchodnit, tělo se mohlo vyčistit, protože 8 kusů brokátu má velmi dobré účinky na čištění, o tom budu mluvit hlavně v dalším videu. Takže tohle se mi povedlo, nejsem jediný, třeba jako moje tehdejší přítelkyně, jedna moje kamarádka, také vlastně oni za měsíc se jim povedlo zhubnout 6 kg oběma stejně a víc zhubnout nemohli, protože už neměli z čeho a vytvarovali si i postavu. Takže ano, může 8 kusů brokátu fungovat i tímto způsobem, protože za prvé my máme nedostatek pohybu a ten pohyb potřebujeme a za druhé potřebujeme přes vnitřní pohyb rozhýbat naši čchy, rozhýbat naši krev, rozhýbat naše tekutiny, rozhýbat naši tráveninu, vyčistit, co tam nemá být. A 8 kusů brokátu toto velmi dobře umí a právě i spolu s tím fyzickým posilováním tak dokáže i třeba vytvarovat jistým způsobem postavu. Teď nečekejte, že z vás bude buď kulturista, nebo že se vám úplně změní konstituce postavy, ale jsou tam znatelné a velmi často markantní změny. Takže to je ode mě všechno, to bylo několik mých zkušeností, které jsem měl já s 8 kusy brokátu v první řadě a
Pokud vás tato sestava zajímá, pokud se ji chcete naučit, tak teď ji budu učit. V 10 online lekcích půjdeme krok za krokem velmi podrobně. Budu učit mírnou verzi této sestavy. Jinak ještě chci zdůraznit to, o čem mluvím teď, to jsou moje osobní zkušenosti nebo zkušenosti mých žáků, mých studentů s touto konkrétní sestavou. Protože existuje za těch 1000 let, i kdyby byla tady jenom těch 1000 let, tak se vyvinulo mnoho verzí. Mnoho verzí, které mají mírně v něčem třeba i odlišné účinky. Některé verze jsou velmi účinné, některé verze jsou zaměřené víc na boj, některé verze jsou zaměřené víc na zdraví, některé víc na sklidnění, některé víc na fyzično. Takže jsou různé verze a jsou verze, které jsou účinné a jsou i verze, které ztratily tu svoji esenci, protože byly předávány dál prostě nesprávně, takže jsou vlastně neúčinné. Takže to, o čem mluvím teď, tak mluvím o sestavě, kterou já mám vyzkoušenou. A pokud se ji chcete naučit, tak teď v 10 online lekcích ji budu učit velmi podrobně po dost dlouhé době, po několika letech a také v této formě ji nemám v plánu učit teď poměrně dlouhou dobu v online formě. Takže pokud se chcete naučit tuto sestavu, tak dole pod videem najdete odkaz, kde najdete informace, jak, kdy bude probíhat výuka, bude probíhat online, takže kdykoliv si ji můžete zapnout, budete mít i záznam vždycky na 7 dní z každé lekce, takže vám neuteče, i kdybyste nemohli být v tu chvíli prostě přítomný, ale to tam všechno najdete, tam máte možnost si to přečíst, tam máte možnost se přihlásit a pokud se tak stane, tak já se budu na vás těšit uvnitř 10 online lekcí. Mějte se krásně.